A sakra. Ale opomíš mi páskově. To jsem prohrál. Hej, už vás slyším. No, my tady tak mluvíme asociálně jeden. No, já jsem vás neslyšel. Tady se vychloubal, s čím táta viděl asi 2 bitcoiny za odpoledne. Tak mi to pak napiš. S flikem. Dobře. Ale už mám pocit, že jsem to už viděl. No, no. Někde. 2 bitcoiny, to je nějak vela, ne? Jo. To je hodně. 12. Ježžáro proti Paťovi, já mám trému hoši. Co? Hej, moje Jana Inti. To jsou trédy. Já jsem úplně nervózní z Patě. Bacha na ramu se letěl. No, já jsem mrtvej. Pičovina toto, vole. Ještě, že jsem to povedal, že tam bude. No to jsi řekl, vole, hej, Bacharamus, vole, ten moment tam je. Já jsem si jako kokot vzal dvojitý Včko z nějakého důvodu a nevím, proč jsem si nevzal Ečko, tyjo. No bot je over, hoši, takže tak to, good luck. To bylo fast. Pohodě, se bot scalíme. No já se bojím, ta žena hraje hrozně divně, ona prostě chodí melee range do nich a traduje perma, víš? Takže se bojím, že vychcípá na Inti. Už je to tady, ty vole, melee range Jana. Ona prostě jde melee range do Dravena. We can one shot with my tornado, To je zajímavá teorie. Jako, čistě teoreticky můžem, no. Ale to by Lulu nesměla být opice a nesměla použít spely. Co to je, vole, ten orný OP, nebo co? No. Ne, už dvakrát to povědně potrolil. Žižko, mě. Kam to ještě dají? Tak to mám zabít asi, ty vole. Co? Něčo. Pojď. A, ok. To je na cover. Já jsem nabejtil trošku. To je celkem low, ale já taky no. No, co tam bude? Nebejde. Nemají to. Tohle. Kasarin, pomalu jde. Ups, já jsem neměl flashovat. Máš na botu farmu. Vidím. A na topu je šíleně velká farma. A může tě tam mít šerif jedna vejdička. Jo, já se tak bojím, no. Jsi takový danger zone. Já to, ale já hraju na hraně, hoši. Já to rád, já to tak mám rád. Aha, no jo, už nevím. Už tam je. Bum. To je ambiciozna. Každopádně máme věžu z toho, tam jsem osvěrcovat. Bam! Oh my goodness! Back, jestli můžeš? Prý. Vemem věžu asi ne, bych řekl. Jo, to rozumím. Ramuse. Já tanku. Mám heal ještě. A jenom obrata. Tak to je dobrý, tyjo. To Azir potroloval trošku. Mali jsme potom Ornuč case back na zone, to bylo dobré, I guess. Jo. Potom Azir dostal back rape. Jsme na půlku, ale asi nějak. No, smite. Každopádně. Trochu se zjíždí. You're fine. Hardové máme heal. Ha! Máme draka každopádně. Ještě, pocha. Možná máš štíl? Mále. Já bojím. Už tam toto. Face checkuje. Já mám infinity edge taky. A Draven flash 0 to. Ostalo k tomu 30 života, pomojím a smite kve. Ale mají 6-2 kasadina, takže to... Není dobrý, jo. To není ready. Dej mi štít, Jano. Počkej, ty mi farmíš moje campy, jo.
Je diagram, pane. Tak čo ideme siegevať, alebo ako ty? Měli bysme, no. I guess, môžeme si taký. Je to celá zničí. Kde mám ten, kde beru ten damage, tak veľký. To asi potankujem. Má flash? Ramos? Má. Jo. To byl dobrý troll, ale no. Ale odpověděl mi na moji otázku. To Igor má ještě... No jo. No jo. What the fuck? Jdem na draka, když tak. Už to na někoho? Já jdu. A, posral to. Ale jde na tebe spíš, ten s tím... To jsem v pohodě. Ramusan. Ale to vyhrá ten fight, ne? Jako... Máme to hrozně velkou vlnu na topu, tak můžeme si dělat barom, podle mě. Jup. Ale aby zase šli na barona. Já je za ultim, tak půjdu. Já jsem na drive nemožná. Ty pičo, to je OP. To je OP champ. To je broken champ. To si děláš prdel se, kutko. To je broken jak svin. 60% to je taková pičovina, ten tvůj čam. Bude to ještě, ne? To můžeme finishnout, podle mě. Ne? No, jako... Já mám headshoty s Caitlynou. Joko? Na Kali, jsem na Kali. Chudák panťák, jo. Rank 1 NA, rank 1 EU. Ne. To má to mana, boys? Lol. Vidím, či. Ne, nemůžu. Já se do báze, jo. Fuuu, what the fuck? On tipy. To byla dobrá pecka. Oni jako nemají whistler, ale možná jo. Jo, ja, to je strašně broken. To je protože... hrozně broken to vole, ale. Ty nevíš kam to půjde hlavně do píči. A má to range vole přes 3 mapy. To je lepší jak Bard ultimátka. Je no. A dává to ještě damage. Já bych normálně vzal to. Top vizi a barona. Protože máme Azira, že jo, my to dáme na 3 rany toho Azira, teda toho barona. Karot pušnou. Já si ale neverím za smajcem mojím. Proči pušujeme, ne? To jistíš. Tak můžem no. A nebo to, nebo prostě napoukujem s Azirem k toho, že jo, Dravena. Já bych vám. Já myslím, že... Já tady jenom podívám na vizi, tady není nikde. Draven není zase takový faktor. Jo. Že nestěžujem se. Možno trafím? A. A ZK si nemá flash, takže bych to možná teďka... Já tam portím za ně. Oni se všetci low. Tady dva. Za ulti Drave na jeho chci... Chodák Paťa! Jako co proti tomuhle chceš dělat, ty vole? Ty proti tomu nic nemůžeš. To je prostě pičovina, ale. Já to začnu banovat. Nebude za ADčko, jo? Já to nalepu. Aha, ale... Hej, ale... To proti tomu chceš hrát, anebo dělat, ty vole, proti tomu Ornovi. Tristanu možná to. Tristana možná, no, nebo Tristana ale něco, co umí. Ezreal. Sivir by byla taky dobrá, ale Sivir, že jo, ty když spal, ty... Ono to má slow, ty vole, a pak to ještě nokapne, to je píčovina. Ta první věc by neměla dávat slow, si myslím. Ten slow je moc dlouhý. Víš, jak to, když to projede tím. No, na 2 sekundy to dává. To je hrozný. Já dám tady T-Honor, co ti dám? Great shot calling, že jsme našli barona. Nice, to jsem rád. Nice, insane. Jako nechtěl bych hrát Dravena proti ty vole Azirovi, Caitlyně a Ornovi. To bych fakt nechtěl. S dvoma infernálmi. No, právě. To nemůžeš nic.